Já vás vítám u dalšího zápasu naší Fortuna Ligy 23. Vedeme si skvěle. Hraju za Slaví Praha a vybral jsem si výborně. Zatím jsme neodešli ze hřiště poražení a to už máme za sebou jeden zápas Ligy mistrů. A na ten se podívejte, jestli jste ho neviděli. Ten fakt, to bylo normálně, to jsou byly nervy, to bylo drama. Bylo úplně neskutečné. Nicméně teď se pořád pohybujeme v té Fortuně lize, takže jdeme na další zápas. Budeme hrát s FC Trinity Zlín a budeme hrát tentokrát venku. Uvidíme, co to pro nás bude znamenat. Jestli se nám podaří přivést zvenku taky nějaký bodík. Nebyl to špatný začátek, jasně, to víme, pořád máme ještě pár triků v rukávě, já je mám teda krátký, jak se mi tam moc triků nevejde, ale věřme tomu, že nějaké ještě vypadne. Takže Trinity Zlín, brance dostal, Simerský Nečas, Čanturišvili, to bude nějaký Gruzinec, ne, podle jména, Filo Hlinka, Reiter, nebo Reiter, Dramet, Káč, Hrubý, Poznar, no, zajímavá sestava proti naší, ale my bychom měli zahrát zase skvěle. Já to prostě jinak nevidím. Prostě to jinak nevidím. Tak, takhle to vypadá ve Zlíně. Koukejte se, placatý stromy, čtverečkovaný trávník. Mají to tam sakra pěkný, teda jako, fakt. Ty jo, poslední odpočítávání, to Final Countdown od skupiny Europe, jo, tak to je asi zřejmě místní nějaká znělka. Tak konečně budeme trošku mít přehled v těch hráčích, protože Zlín nastupuje žluto-modré a my jsme červeno-bílí, tak konečně tam jsou barvy, které se nepotkají na hřišti, což je skvělý, mám radost. Tak, hoši, nic se pozbuďte. Nastupujete proti týmu, který v tabulce neustále stoupá nahoru a budete to mít těžký, sakra těžký, protože tyhle ruce s tímhletím ovladačem, haha, mějí neskutečné věci. Kapitán, teda trenér Lej, pil, to nevím, co to je, to byl nějaký cizinec, nebo nějaký cizí Čech. My máme sestavu stále stejnou, to už nebudu ani komentovat, to je úplně zbytečný, to nemá se něco k tomu poznamenávat. Tak, pojďme na to. Hráči jsou připraveni, já doufám, že jsou nabuzení naši hráči, že opět předvedou výborný výkon a navážou na skvělý zápasy, který doposud hráli. Tak. Mají krásně zajímavě průškované hřiště. Vlastně z tohohle pohledu. Jinak bude takový lehce obdélníkovitý neustále. Tak to jako měl být nějaký tlak, nebo jak to bude? Pojďte dopředu, hoši. Tyjo, škoda, mám to zpracování vyšlo. To byla hodně malá domů. Simerský, Káč, teďka ten asi Gruzinec. Tak přece jenom pocitově Zlín je trošku jinak, trošku lépe, když jsme zatím doposavali byli zvyklí, že nás malinko v šachu, je vidět, že se, tyjo, mám dost výborně, totiž to. Tak pojďme, a teďka zase zkusme ukázat my, jak umíme hrát. Ale Zlín je docela vytažený poměrně dopředu a to se špatně útočí. No, jo. No, to bude hodně těžký. Tady cítím určitou kvalitu, ale to už bylo vidět na těch jménech. A možná ten zahraniční trenér, jestli to je teda zahraniční trenér. Ty vole.
No, zatím Zlíšní poslali na naší branku už dvě střely a my zatím žádnou. My jsme se dostali tak jako 10 metrů za půlku, za velký vápno. A to je všechno. Tak zatím to vypadá, že Zlín by chtěl ze začátku rozhodnout trochu. Tyjo, tak tohle byla ta kurní chyba. Ještě, že míčka byla sražená. Úplně pekelný. Tohle to jako by se nemělo stávat. To byl teda úplně děsivý výkop a já si myslím, že jenom díky tomu, že zlínský útočník zaváhal, tak to nebyl gol. Já už jsem ho tam normálně jinak viděl. Tak, pojďme se bránit dál. Zatím jsme pod takovou těžší kuratelou. Zatím nám Zlín moc nedovoluje. Šranc, náš skvělý útočník. Olienka jde dopředu, to bylo. A ještě jde Olienka dopředu, vybojoval míč, tak pojď. Co je? Bože. Pošte mi to ještě jednou. Tyhle, to je takový sportovní šťoucháníčko. To se nepíská, tohleto. Tyhle, to nejsou princezny, tyhle, to nejsou ty. To jsou chlapy, kteří hrajou fotbal, ty musí do sebe trochu narazit a trochu do sebe kopnout. Tyjo. Si představím, že mohl jít Olienka sám na branku, ty jak je mi z toho úplně úzko. Z toho rozhodnutí. Co je? Co nebude pískat, že ne? A, vody. Takže jo, nic nebylo. Tak pojďme dopředu, masopust. Tanču, vrací zpátky, teď nevím komu. Tam jde popředu Bach. Nahrávka. Ještě nahrávka. Jo! A je to gol. Je to gol. Tak tentokrát je Olienka. Tak i Zlín po tom úvodním tlaku, zhruba 20-minutovým, kdy jsme se nemohli dostat pod branky. Dostává gól a vedeme na hřišti soupeře 1-0. Sakra, to jsem si dobře vybral, ale řekl bych spíš, že sakra, to ale skvěle hraju. Je dobře, že nevidíte ten záběr na ten ovladač, to chaotické mačkání všech tlačítek a ta panická hruza, jestli zmačknu to správný tlačítko ve správný okamžik. O to je to pro mě větší radost, že to takhle jakoby vědomě zahraju. Tak vedeme 1-0 a to je paráda. Cimerský káč, tak Zlín rozhrábá teď opatrně. Opět jsme sbrali míč. Zlínským. Hanec první. O, to byla pěkná rána. Ta teda šla těsně vedle. To se podíváme ještě jednou, jak šla těsně vedle. Takovej metřík a půl zhruba asi. Ani úplně těsně, ale je to kousek. Kdybych byl vidět, tak jsem to vychytal. Dopředu, nahrajeme, masopuš dopředu, tam se hlásí. Stanču. No a je to gol! Jo. Teda, tak teda, to je normálně neskutečné. Stanču nádherně si ten míč ještě vybojoval, doběhnul si ho a krásnou umístěnou střelou dává gol, vedeme 2-0. Začíná to být panská jízda. Krásně si to nahodil, vypadalo to skoro na faul, ale zřejmě rozhodčí ponechal výhodu a to prostě nešlo jinak. A viděli jste, jak byl zlínský brankář na zemi natažený, jak široký, tak dlouhý. Pojď, střela.
Tady neměl nikdo šanci. Výborně, výborně. Tak, taky nám konečně dal gól někdo jiný než Šranc. Vedeme 2-0 a to jsme ještě pořád v první polovině. Ach, to jsem už jako neuviděl. Dramé se snaží a to vypadá na roh. Dokonce se mi zdálo, že to byla i ruka. Vidíme to ještě jednou, neuvidíme od našeho hráče, takže naštěstí si rozhodčí nevšimli, to by byla penalta. Tyjo. To vypadalo jako na útoční faul, ten náš tam udělal pěkný přemet. Tyjo. Máme tam ale další rok z toho. Na krátko, na hlinku. Tyjo. Tyjo, to má brma. To k tomu úplně směřovalo. Poznal. A Zlín ještě před koncem prvního půločasu dává gol do šatny. Tam to byla trenatice, tak odráželo, to byl takový biliard, to je neskutečné. A je to hned 2-1 a zase dáváme Zlínu šanci, aby ten druhý půločas tlačil a pokusil se vyrovnat. Ne, ještě dát gol navíc a výst. No, tak vidíte to, ono jako nikdy nevíte, je potřeba si dát pozor na tyhle ty akce, na ty rohy. Ještě stále nám neskončil první poločas. No, výborně, Olinka to nakonec zachránil. Tam byl krásný náběh. To byl asi zvěděcí Šranc, ale nevyšlo to. Obrana zafungovala tentokrát. No, vedeme 2-1. V tomhle zápase padá více gólů, což samozřejmě je pozitivní pro diváky. Diváci mají rádi gól. Taková přetahovaná, ale tu jsme tentokrát nevyhráli. Ale Olinka, ten je 100% na té levé straně. Ten ví, co dělá, to je prostě hvězda našeho týmu. Ona ta nahrávka jako měla oči, jo? Jako... Ale nebylo to úplně ono. Vím, kdy se nastavují a k tomu bude za chvilku konec. Jen jsem to řekl, už je konec. OK, takže... Stav utkání 1-2 vedeme, je to parádní a jsem spokojený. A vedeme výrazně, teda nevedeme, ty pozor, my jsme na pravý straně, musíme smysky na levý 58-42. No, tak tady nás jako Zlín přehrává, i na střely nás přehrává, zase jenom vedeme na fauly. Jo, pak to pozor, na rohový kopy nás přehrává, ten Zlín zatím momentálně, přestože prohrává 2-1, tak má tyhle ty statistiky lepší. No, tak ale nehraje se na statistiky, to si přiznejme. No, to bylo takový jako, řekl bych, že kdybych to udělal já na zlínského hráče, tak to rozhodčí odpíská. Pošlo trošku přes nohy. Olinka tentokrát nezachytil, jak je to možné. Tak teď, výborně. A jdeme dopředu, masopust. Stanču. Kdyby to netahal, ale naštěstí se mu podařilo. Asi offside, že? Bože, to byl offside. Si tam hopsnul těma oboma nohama do toho offsideu a... Jo, výborně, to máme my, tak to je skvělý. A jdeme dopředu, Ševčík, pojď.
skončila, ale to je tak zajímavý trefil, ještě tady. No, chtěl si to nakopnout, trošku obejít hráče, ale... Tyjo, tak já ho tam oběhnu, jak... Snaha byla veliká, ale dostali jsme pod hráčem soupeře a nic z toho. Výborně, výborně Holeš. Kránc. Chtěl si obhodit obránce z lína a už je to out. A vypadá to, že ano, vypadá to přesně to rozhodčí podpísnu na out pro Zlín. Výborně Holeš už zabojoval neskutečným způsobem. Tanču dává Olinkovi. Olinka se vymanil z obrany soupeře. Ach jo, to je komplikovaný. No, teď jsme to mohli získat, to je škoda. Tak Olinko, pojď sebe. Hops. Výborně, zastavili jsme to na čáře. 65. minuta. A to komu jako tohleto? Reiterovi, že jo? Reiter, no. Cimberský. No, je mu to. Já bych řekl, že teď udělá chybičku, že mu to uteklo od nohy a bohužel jsme toho nevyužili. To je teda fakt jako škoda. Znamená, že bychom mohli vystřídat, aby jsme pustili do hry ještě i jiný hráče. Pojďme, vystřídáme. Podíváme se, jak na tom jsme. Tak. Šranci vystřídáme jasně jako za Kuchtu, dáme mu šanci. Stanču vystřídáme za... Provod byl dobrý minule. A ještě vystřídáme Olinku, necháme odpočívat a tam dáme Lingra. Tak, pojďme na to. Já tady střídám jako blbec, tyhle, a ještě jsme nám dostali kvůli tomu gola. No, s tím střídáním trošičku rozhozený, neměl jsem to v ruce a ještě, že teda se zlínský útočník úplně ideálně netrefil. Samozřejmě, že Mandos nadává, já bych taky nadával. Všem mi vynadej pěkně, všem obráncům, záložníkům a útočníkům, to bylo teď tragický. Soupeř má roh, 70. minuta. Musíme to odkopnout. Dopryč. Ach, mu to seber. Zlín nás teďka zamknul, protože samozřejmě cítí příležitost a chtěl by dát góla. Ty vole. Myslím, že tak blbě. Pošleme někoho dopředu. Už tam jdou. Pojď. Kuchta. Je neplnej síly. Jako jo, střela dobře. Ano, byl ve velkým vápně. Jasně, beru to. Ale... Ta střela byla teda dost blbá. Dost blbá, hodně vedle. Ta nikoho neohrozila, krom těch kamer a foťáků za tou brankou. Sedmdesátá osmá minuta. Zatím stále vedeme 2-1. Chyba zlínských obránců, to bychom mohli lehce využít, ale musíme opatrně, aby jsme nepřišli o míč. Se to hodně odrazí jako od patníku, ty, on ještě od toho odskočí. Kdyby vážila míčů a 50 kg. Ty. To prostě nechápete. Jo, to byl jasné, ne?
83. minuta. Jo, výborně, Holeš, tak pojď. Tyčka, tohle tyčka. To nás bude mrzet. Ježíš, to nás bude mrzet. Jestli je pes stejný jako FIFA, tak nás to bude mrzet. Dobře, vyhráli jsme hlavičkový souboj. Ty vole, jsou všichni. Výborně, na poslední chvíli, já bych řekl, na poslední chvíli. Tak pojď, Linger, ukaž se, předveď se, má šanci. Hezká střela k tyči. Se povedla, pojďme se na to akci podívat ještě jednou, vůbec nemám z ní špatný dojem. Přenesení hry, tady to trošku se zavánilo, že už po ten míč bychom mohli přijít, ale pěkná střela, máme z toho roh. Samozřejmě, že to je daleko od naší branky, což je dobře. Ty jo. A že by? Hoši, skvělý. Vezeme si 3 body ze Zlína. Tomu nepomůže ani banka Trinity. Výborný. Držení míče jsme neobrátili, je to tak nějak zhruba stejný, ale na ty statistiky se nehraje, je to pěkný, hezky se v tom čte, jsou to krásné čísla, ten, kdo to zaznamenává, že s tím musí dát strašnou práci, ale důležitý je výsledek. Tam bohužel teda pro Zlín je to špatně, prohrál 2-1, vezmeme si 3 body, to by nás mohlo vystřelit zase výš v tabulce. Podíváme se na ostatní výsledky, Pardubice prohráli s Opavou, no tyjo, to se to tam matlá teda. Budějovice s Viktorkou 1-1, Jablonec Bohemians 0-1, Mladá Boleslav Ostrava 1-1, Slovan Liberec prohrál, Hradec Králové prohrál, Teplice prohrál a Sparta vymřela Slováckem. No tak to jsem zvědavý teďka, jak se to zamíchá. Takže na prvním místě máme Karvinou, druhá je Bohemka, ty jo, dobrý. Třetí je Slávě Praha, to jsme my, takže my už jsme na třetím místě, to je paráda. To už vypadá, že jsme dostáváme na nějaký pohárový pozice pro příští ročník, sezonu. A čtvrtý Baník Ostrava. Kde je ta Trinity Zlín? Ne, pojďte moje poslední. On nezískal ještě ani bod Trinity Zlín, jo? Ty, tak to má docela blbý. Na to, že už se odehrálo pár zápasů. To jim nezávidím, ale nedá se nic dělat. Nám to pomohlo, my máme 3 další body. Vedeme si skvěle, jsme na třetím místě, stoupáme nahoru. Co víc si přát? Přátelé, mějte se pěkně, sledujte, odebírejte, lajkujte, pište, popisujte, ptejte se, dotazujte a tak dále, všecko. A co jiného než seniori celého světa, spojte se. Čau, ahoj, mějte se. Čau.